Dobrý večer, já vám všechny moc zdravím. Já jsem strašně ráda, že byli přede mnou pánové, protože já jsem ředitelkou a majitelkou vzdělávací agentury a společnosti TLC a vzdělávání primárně aspoň v dalších místních business dam, ale u nás v TLC máme to 50 na 50. Takže já jsem to moc pyšná. Na druhou stranu v open space jsou skutečně pouze dám. Takže já jsem ráda za mužské dotazy potenciálně a za mužské předřečníky. Tak a teď k tomu mému příběhu, kvůli kterému tady dnes s vámi jsem. A tohle částečně dárek pro vás a částečně kvíz. Co to je? Není to podpis. Dámy určitě vymyslí. Nikdo? Vůbec nikdo? Výborný, super, těsnopis. Ráda. Nemám s sebou kokina, tak já dám jiný dárek. Tak, a má ještě někdo nápad, co jsem na tom napsala? Je to velmi spontánní a troufám si říct, že jsem se snažila napsat něco, co jste vy. Ano, je to home credit. Já jsem studovala ekonomickou školu a já vždycky říkám, že jazyky jsou můj život. A už těsnopis byla, řekněme, cesta určité komunikace. A já dokonce z těsnopisu mám státní zkoušky. A i přesto, že už je to hodně dlouho, co jsem studovala, tak si pořád těsnopis pamatuju. A občas ho i používám, takže to je taková specialitka, která v době 3D tiskáren a lítání do kosmu je úplně out. Na druhou stranu má velkou výhodu v tom, že to po vás opravdu nikdo nepřečte. Takže milostné psaníčka jsou naprosté bezpečí, ani nepotřebujete kryptovat. Tak. Jsem moc rychlá. Tak a teď musím odložit mikrofon a vás asi poprosit, a ti, kteří sedíte a můžete stoupnout, jestli si stoupnete a jestli mě v tom nenecháte a uděláte se mnou pár takových věcí rukama. Jak jsem říkala, tak jazyky jsou můj život. A když jsem studovala ekonomickou školu, tak jsem potkala spoustu úžasných studentů a byli nejenom různých národností, ale byli mezi nimi i neslyšící. A já jsem přemýšlela, jak s těmi lidmi mám mluvit. A říkala jsem si, tak já se můžu naučit znakovou řeč, oni se nemůžou naučit mluvit, takže je to na mě. Takže jsem na ekonomické škole rok studovala znakovku a není to určitě znalost, kterou bych měla perfektní, protože už je to zase nějakou dobu. Ale mohu říct, že pořád spolupracujeme s Unií neslyšících. A když potkáte neslyšícího, oni vlastně asi neočekávají to, že s nimi budete komunikovat, ale pokud jim budete schopni říct děkuji nebo ahoj, tak budou úplně strašně šťastní a budou mít tu radost, která nesouvisí vůbec s ničím, jenom s tím, že umíte jeden znak. Tak jestli mě teď v tom nenecháte, tak já bych vás tak třeba ty 3-4 znaky naučila, souhlasíte? Super, tak jo. Tak na to já pokládám mikrofon, že potřebuji obě dvě ruce. Tak. A vás potřebuji. Kopro? Všichni mám, všem vás všechny. Super, a vidíte na mě všichni? Já nevím, jestli se máme co stoupnout. Super, tak. OK. A úplně nejjednodušší znak, který určitě všichni znáte, je, když se zdraví děti, mladiství a tak dále a čau. Jo, úplně jednoduchý znak. Tak říkajte, vojáci, přesně. Tohle je neformální pozdrav, ahoj. Tak, ale používá se pochopitelně u formální, když to hřeje. A to je dobrý den. Já se tím vám otáčím zrcadlově, abyste to viděli. Ve znakové řeči je velmi důležité používat správnou ruku a používat správné prsty a tahy tím správným směrem.
teď hřbet ruky otočím dolů. Tak, takže uděláme kolik šlo. Ještě jednou pod vrchu a dolů. Super, vidíte mě všichni? A otočím. To je dobrý den. Tak, pojďme dobrý den. Super. Dobrý den. Perfektní. No, super. Tak, něco jednoduchého, třeba prosím. Jak dělají naše děti? Vaše děti? Jo, ano, prosím, prosím. No prostě jednoduchý spontán, možná, přesně tak. A ještě jeden pro chlapy. Chlapy, nedejte se. Auto. Jak ukážete teď auto? No ano, jasně, děkuju. Přesně tak. A na mnoha různých přenosech, když končí takové ty televizní zprávy, kde jsou znakování, a tak se i někdo může. A ve znakové řeči neumíte moc rozlišovat jednotlivce a skupiny, ale děkování je pro mě naprosto zásadní věc. Takže když děkuji, tak rozlišuji, jestli to je jeden k jednomu, anebo ke skupině. Takže pokud je to k jednomu, tak vezmu dva prsty, dají na bradu a od té brady odknu. Tak, pane Rusňáku, nedávejte mi duše. Jasně, co to? Tak. A pokud je to celé skupině, tak se vezmu obě dvě ruce a jdete do toho prostoru. Děkuji vám všem. A jak? Výborně, super, děkuji. A jak je poples? Neslyším. Takže musíme dát ruce nahoru, aby to bylo vidět. A takhle se tleská. Jo, super, perfektní, děkuji. Tak, minulé chce skončena, zopakujeme na konci. Takové řeči. Můžu pokračovat bez mikrofonu? Slyšíte mě všichni? Jo, skvěle. Znaková řeč a ostatní jazyk je pro mě asi dobrý důvod, proč dělám to, co dělám. A já jsem se vždycky pohybovala v zahraničí, měla jsem tu možnost pracovat pro mezinárodní společnost, jezdila jsem po světě. A byla jsem současně tlumočící svým šéfům. A mě to vždycky přišlo strašně líto. Že nejsou schopni vlastně s tou druhou stranou mluvit přímo. Nemají tam ty emoce. Jednoduchý. Teď jsem chtěla říct něco hezkýho, tak bych dělala opačně. Jsi skvělý. Tohle, když přetlumočíte tlumočník, tak to už prostě hod není úplně tak integrující. Jo, stejně tak pěš, pič, jo? Takže jazyky u mě vždycky byly v hlavě a byla jsem přesvědčena o tom, že chci mít jazykovou školu. No, je to 20 let. Letos, 21 let. Co jsem si řekla, že to vlastně strašně jednoduché. Já jsem začínala s 50 tisíci vlastníma naspořenýma penězma. S ideou toho, že stačí, když chci, a vytisknu letáky, vezmu si tu nejjednodušší a nejlevnější a nejhorší kanceláři v Brně, v pěší zóně. A oni vlastně všichni, ti lidé v tom Brně, budou chtít se jazyku učit se mnou, že? To je přece jasný a logický. No, ono tam moc jasné logické nebylo. A protože 50 tisíc nestačí na moc dlouhou dobu, abyste fungovali a přežili, tak já jsem vlastně musela udělat rozhodnutí a to, že jsem se vrátila zpátky do té pozice z podnikatele do té pozice zaměstnance. A jeden z těch mých bývalých šéfů mi dal fantastickou, neodvolatelnou nabídku s drobným háčkem. Bohužel mám to tak jako špatně vidět, ale předpokládám, že azbuku rozluštíte. A Ukrajina. Takže tady ta mapa. Tak já si se nahrávala přesně tady po městě, které se jmenuje Stryj. A je to velké asi jako naše Rosice u Brna, takže nic zásadního, až na to, že v Rosicích máte obchod, poštu, kino, vlastně úplně všechno, co jste to řekli, co potřebujete. Koupaliště. Tak já jsem byla ve Stryji najatá na pozici ředitelky jedné velikánské fabriky a v té obci nebylo vůbec nic. Někteří prožíváme určité momenty, když se podíváme do nějakých třeba ústavů a sociálních zařízení domů důchodců,
Tak já jsem před 10 lety, kdy jsem se z Ukrajiny vrátila, tak já jsem tam zažívala dobu, na kterou vzpomínala moje babička, a to je první republika. A v té zemi nebylo nic. A dámy, bavili jsme se tady o botech, nebyl tam obchod s botama. Vy rád víte, nebyl tam obchod cílem. A nebyla tam infrastruktura, nebyl tam silnice, tam vlastně bylo jenom to pole, tak tam stála ta obrovská německá fabrika, která očekávala, že Tatiana tu divizi, která povede provoz a festivities a tak dále, takže tam nastaví evropské standardy a zavede určité nějaké normy a postaví velkou kapacitní kuchyni. A já jsem tu nabídku přijala pouze z jednoho jediného důvodu. Prachy. Ve chvíli, kdy jsem tu nabídku slyšela a viděla jsem, jak to tam vypadá, tak jsem říkala, drahý šéfe, nikdy. Já ve svých 26 letech, abych šla pracovat sem do těchto podmínek, protože se úplně zbláznil. Říká, kolik? Tak jsem se podívala z okna a vystřelila jsem vesmírnou, vždycky propnem, vesmírnou část, která jsem podívala, říká, já souhlasím, kdy nastoupíš. Vzala jsem si ty doma rozmyšlenou, po týdnu, kdy jsem si doma čárala ty své tabulky a počítala jsem, že kdybych to tam vydržela, a zvládla jsem ten svůj pracovní úkol splnit, tak bych měla ten vstupní kapitál na své podnikání, který jsem potřebovala. Protože já jsem měla babičku, která mi říkala, počít si umí každý blbec, naše třeci to je umění. Takže já i přesně jsem se zapomněla. No, takže po týdnu ty kalkulace byly naprosto jednoznačné. Pokud to tam přežiju a vydržím, tak se přivezu sebou ten kapitál, který mi vystačí na 3 roky provozu. Se vším, abych zaplatila svoje náklady, svůj provoz, tak jako ty moje první čísla. Oh. Takhle vypadá Ukrajina. Pořád ještě skoro. Země víry, zlata, v kostelích a velkých kostelů. Tohle byl kostel, který stál v obci, která měla asi 1500 obyvatel. Ten kostel je skoro tak velký, jak chrám svatého Víta v Praze. Něco neuvěřitelného. Ti lidé neměli co jíst, neměli nic, neměli oblečení, neměli nic. A měli svou víru, měli svůj kostel. A já, protože jsem byla ředitelkou firmy, která zajišťovala provoz jedné velké fabriky, tak já jsem měla popelářské vozy. A Ukrajina pro mě byla asi životní školou, doufám si říct, protože jsem tam přišla jako slečna, která si myslela, že si jde udělat ten super job. A přišla jsem tam na podkapkách, krásný kostýmku, nově služebně autem. A měla jsem takové zjevení v zemi něčeho. Takže když jsme si potom později povídali, tak mi říkali, víte, jak bývají ty časopisy, ty módní, to Elle a ta Burda, jak tam jsou vždycky ty ženský, prostě vyfocený, nalíčený. Vy jste byla přesně to. Nikdy v životě jsme to neviděli naživo a najednou jste přišli. Bylo to tam. Mluvila jsem rusky, německy, anglicky, česky, italsky. Ne, oni mluví ukrajinsky. 3 měsíce mi trvalo, než jsem se ten jazyk naučila. Naštěstí mám způsob učení auditivní, takže já si dokážu ty věci poslechnout a budu to dost dobře zkušit. Takže po 3 měsících to už nebyla ta bariéra. A byla jsem nejmladší ve firmě, byla jsem žena, tam má nějaké kvóty a podobné záležitosti, tam vůbec jako říká to bylo. Takže to byla spíš nevýhoda než výhoda. A strávila jsem v té zemi rok. No, a abych ten příběh ukončila, tak po tom roce a půl jsem se přestěhovala tady z těch smutných kanceláří na Litickou, kde jsme obývali tady ty 2 patra.
a po třech letech nám to už bylo malé, protože ve chvíli jsem se vrátila z Ukrajiny, tak jsem konečně měla peníze, abych mohla platit svůj vlastní peníze, měla pracovat sama za sebe. Být přes dobu klientů a do roka a do dne už těch červených číslech se udělaly černá čísla. A to, co vlastně vidíte na té pravé straně, tak to bylo rozhodnutí asi roku, kdy jsem poprvé v životě porušila babičino pravidlo a přikázání. Nepůjčuj si tak, já nepůjčuj. Ano, protože nikdy prostě člověk není schopen to zvládnout sám. Takže tady tohle patro, 17. celé je mé firmy, TLC. Koupili jsme ho, před třemi lety jsme se nastěhovali a víceméně přijala jsem poprvé závazek finančního úvěru od banky. A v tuhle chvíli už jsme taková obrovská rodina. Já musím říct, a vždycky mě to strašně těší, že se mnou většina těch lidí je. A je celou dobu. A pokud odchází, tak odchází z důvodů, které jsou mateřská, nebo se zamrýjí do Španěla, do Argentince, do Švéda a podobných národností, takže pochopitelně to se nedá nic dělat, ale jinak my ten tým máme extrémně stabilní, máme fluktuaci asi 1%. Těch 250 lidí, kteří v TLC jsou, tak pořád jsou v takovém rodinném duchu. A jak já říkám, tak před těmi třemi lety jsme se opravdu postavili už na jiné trošičko nohy. A to byl i ten moment, kdy jsem si dovolila udělat i sama sobě radost. Takže jsem přestala dělat jenom biznis a začala jsem dělat i věci, které mi dělají radost, ale vlastně nejsou vůbec o mě, ani o mých zaměstnancích, ani o mých lidech, jsou o cizích dětech. A já jsem matronkou ve Svaz dětských vesniček celé České republiky v tuhle chvíli. Takže mám 450 dětí. A to jsou tady ty děti, to jsou moje děti v SOS Brněnských vesničkách. A ten chlapeček letní mám, je chlapeček, který mi to toleruje, a je to můj syn. Který má 5 let. A vždycky, když mu říkám, dneska jedu mluvit o těch dalších dětech, co mám, to říkám, jo, mami, taky pozdravu, všechno dobrý, super. Takže myslím, že jsem jim můj, jsem podařil, udělala jsem si jak radost, tak i radostně ostatním, protože já si myslím, že podnikání je řehole, je to těžké. Být zaměstnanec je také řehole, to také je těžké. A člověk by měl dělat to, kam to jeho srdce dotáhne. A já jsem ráda, že mi to dotáhlo, až jsem doufám, že ještě pár let to vyrůzí. Tak, děkuji za pozornost.